Posloucháte podcast Národního pedagogického institutu České republiky. Naším cílem je, aby se děti těšily do školy a učitelé měli tu nejlepší práci na světě. Třídnická hodina po návratu z prázdnin, aneb buďte na sebe hodní. Účinkují terapeutky Sylvie Strety a Tereza Berková z poradny Wigwam. Tak dobrý den, já se jmenuji Sylvie Strety a pracuji v poradně Wigwam jako terapeut, pracuji s dětmi i s dospělými a pracuji dál v mateřské škole a jeslích Bambino na pozici školního psychologa nebo školkového psychologa. Pracuji tam s dětmi, rodiči i dospělými. Dobrý den, já jsem Tereza Berková, já pracuji taky v poradně Wigwam jako terapeutka, hlavně dětská, a taky pracuji na základní škole Skvér na pozici školního psychologa. Takže se tam potkávám s dětmi, i s dospělými, s rodiči a učiteli. Když jsme s Terou přemýšleli o tom, jak to začít, tak jsme se rozhodli jít trošku chronologicky a podívat se na to, co ten loňský rok vlastně všechno se událo, co nám přinesl a jaké dopady můžeme také očekávat v letošním roce při tom, když se znovu setkáme s dětmi a všichni doufáme, že fyzicky co nejdelší dobu. To, co se v loňském roce dělo, střídání distanční a face-to-face výuky, přineslo spoustu nejistot, spoustu otazníků a ty dopady, které můžeme vídat, vnímat, tak můžeme vnímat jak na vztazích mezi dětmi, protože neví, pro ty děti to byla velká nejistota v tom, jestli vztahy a kamarádi zůstávají ty samý nebo ne. Můžeme to vnímat i na projevech chování, na vztahu ke vzdělání, protože to, jak se to může projevovat, může být nějakým neklidem, nesoustředěností, nejistotou, extrémní hodností a takovým pomáháním a taky extrémní, jak dospělí rádi říkají, extrémní zlobivostí. To znamená, že ty děti rozhodně jsou vidět i slyšet a ne úplně vždycky slyší nás, když jim něco říkáme. A důležité je si uvědomit, a že to nechci omlouvat, ale spíš být si vědom toho, že to také může být velký dopad toho, co ty děti loni zažily, protože tento dopad potom potřebuje naši jinou pozornost. Nepotřebuje jenom to striktní zastavení nezlob, ale potřebuje právě taky nějaký přijetí, pochopení a taky ujištění v tom, že ten život pořád je bezpečný, ta škola je bezpečná a že to funguje. Když se podíváme na to, co děti v loňském školním roce zažili, tak pro někoho to mohlo být super, mohlo to být odpočinek, mohlo to být o tom, že si doma delší dobu pospal, nemusel tak brzo vstávat do školy, měl třeba báječný snídaně a obědy, který vařili rodiče a mohla mu škola dřív skončit a mohl jít za kamarády. Pro někoho to mohlo být fakt super. Jsou ale určitě děti, pro který to takhle super nebylo, protože mohli zažívat taky doma nejistotu, nějaký stres, tenzi, který třeba možná rozuměli, možná nerozuměli, protože rodiče třeba měli strach o práci, možná o ní přišli, možná počítali každou korunu. Možná taky tenhle stres rodičů mohl vyústit v něco, na co se tam dlouho střádalo a mohlo docházet k nějakému násilí. Možná byly rodiny, kde násilí už před covidem bylo na denním pořádku a teď se ještě zintenzivnilo. Taky bude spousta dětí nebo rodin, který byly zasaženy tím, že někdo zemřel. Nebo znali někoho, komu někdo zemřel. Pro řadu dětí to možná byla věc, která je do té doby vůbec nenapadla. Přemýšlet nad tím, jaký to je, když někdo zemře. A že vůbec někdo může zemřít. Taky se mohly stát věci, které v běžném školním roce by pro nás byly úplná brnkačka a byla by to věc, kterou vy, učitelé, řešíte na úplně každodenní bázi a je to věc, kterou zvládáte skvěle. A to je třeba, že přijde nový žák do třídy. Když přijde v běžném školním roce, tak to je něco, co během pár týdnů dokážeme zapracovat a můžeme to dítě začleňovat a sledovat, jak se v té třídě má. Když se připojí v době online, tak je to těžší, protože to pro nás znamená okýnko na monitoru navíc. A když potom se dojde na to, že se potkají ve třídě, tak je potřeba, aby my jsme na tohle mysleli. A to je někdy těžký držet v hlavě, protože jako učitelé toho držíte v hlavě spoustu. Tak i proto se s tímhle připomínáme, že teďka možná v září přijdou do třídy děti, o kterých vy si řeknete, nebo můžete si říct, jasně, tenhle člověk už je tady s náma rok, to je v pohodě. Ale on je tam rok, ale třeba spolužáky fyzicky viděl měsíc, dva.
a vlastně neví, vedle koho si sedne, neví, s kým se bude kamarádit a vlastně vůbec neví, jak třeba to kamarádství začít. Tak tohle všechno nás může teď v září čekat a teď je ten ideální čas se na to začít ladit a chystat, aby nás něco nezaskočilo, nebo aby nás toho možná zaskočilo co nejmíň, protože já myslím, že se vždycky něco najde, co nás trošku překvapí. Přijde mi taky dobré nezapomenout na to, že existují třídy, pro které to bylo v tom loňském roce náročnější. A když to vezmeme od těch nejmenších, tak rozhodně jsou to předškoláci, kteří byli vystaveni tomu, že měli opustit nějakým způsobem svoji mateřskou školku a ten školní rok byl jiný, měli, byli to prvňáčci, kteří přišli nově do škol a dost často spoustu aktivit, které měli naplánováno, se neudály, které měly právě podpořit vztahovost a týmovost té třídy. Byly to pátá třída, která ukončovala vlastně svoje bytí na prvním stupni a když se už rozprchávají, někteří jdou na jiné druhé stupně, někteří jdou na víceletá gymnázia a v tomto složení už se třeba nepotkají. Byly to šesté třídy, které se měly vidět poprvé, měly opět tvořit a tmelit se a úplně to ten školní rok tomu nepomáhal. Deváté třídy, první ročníky středních škol a maturitní ročníky. To znamená, že na průřezu od těch mateřských škol až po ty střední vidíme, že jsou to třídy, které by nám mohly snadno uniknout, protože na jednu stranu jsme potřebovali dětem předat co nejvíc znalostí, na druhou stranu se zaměřovat teda na nějaké jejich vztahy a fungování, ještě taky vztahy se mnou, jako s dospělákem, s učitelem a jsou to komplikace a tohle ty důsledky v tomto roce asi nejspíš přijdou, musíme očekávat a je potřeba se na ně připravit, protože věřím, že když člověk je připraven na nejhorší, tak to nejhorší se vůbec stát tak hrozný nemusí. Co s tím můžeme dělat? Když to vezmeme v první řadě nějak obecně a posléze se dostaneme ke konkrétním typům, tak můžeme jít od úplných drobností, které nemusí dělat ani nutně třídní učitel, ale může to dělat každý učitel. A to je práce s nastavením třídních pravidel, s pocitem bezpečí, s tím, že třeba můžeme pracovat v komunitním kruhu. To určitě může dělat třídní učitel v rámci třídnických hodin, ale úplně klidně se komunitní kruh může přenést taky do nějaké výuky. Výuka jazyků může probíhat v kruhu a určitě kreativní učitelé vymyslí i další možné varianty toho, jak učivo dostat do kruhu, ve kterém můžeme společně sedět a pomáhá nám prohlubovat pocit sounáležitosti a vztahovosti. A potom můžou být věci, které můžeme už dělat ve chvíli, kdy máme akční kolegy a dobře se nám domlouvá a můžeme se pustit do větších projektů, jako je práce se školními tradicemi, které budeme dělat napříč ročníky. Můžeme využívat schránku důvěry, která ve škole může být k dispozici. A pokud máme akční kolegy, my do toho chceme jít a dokonce máme vizi a záměr, jak spolupracovat s rodiči, tak se můžeme pouštět i do tak velkých věcí, jako je budování komunity okolo naší školy, budování toho, že škola je prostor, který patří nejenom dětem, ale i rodičům a má v tom sousedství nebo v tom místě, kde je svoje důležité místo a sdružuje lidi, kteří mají podobné hodnoty. Důležité je taky nezapomenout na sebe, protože já jakožto dospělák se potřebuji nejenom naladit, ale taky něco pro sebe dělat, abych mohl těch dalších 10 měsíců ze sebe něco dávat těm dětem. A přijde mi dobrý si rozdělit tu rovinu osobní a rovinu pracovní. Přičemž v té osobní rovině někdy na sebe velmi snadno zapomínáme, zvlášť v září skočíme do toho školního roku, který jede a končí v tom červnu, a kdy už jsme většinou dost na hranici svých sil. A po zkušenostech z loňského roku, tak myslím, že na tu hranici jsme se dostali v listopadu a tak, jak jsem potkávala učitele, tak myslím, že od toho listopadu většina těch učitelů jelo fakt na nějakým náhradním režimu a já jsem moc obdivovala to, že to zvládli. A tak pojďme zkusit se zastavit ještě předtím, než to vypukne a přemýšlet nad tím, co pro sebe můžu udělat. Na té osobní rovině, abych se dobře usadil a namotivoval. To znamená, nezapomínejme na svoje vlastní rituály. Jestli když opouštím školu, tak si dám ještě tu půl hodinku kafe ve škole nebo zajdu naproti do té kavárny.
nebo si koupím kávu a sednu si pod strom, který máme vedle školy a budu koukat jenom prostě do nebe, nebo se potkám s kamarády, protože potřebuju potkat taky někoho úplně z jiného prostředí a s někým mluvit, než přijdu domů. Abych prostě, nebo potřebuju chodit, vezmu psa a budu chodit po lese, to je jedno. Ale něco, co mě dělá dobře, tak si tu půl hodinu denně vyšetřit, protože nám dá mnohem víc, než když potom jako budem se těšit na prázdniny, kde bychom si odpočali, ale přijdou až za několik týdnů. A na té pracovní rovině, co pro to můžu udělat, je to, co nám obvykle tak samo nepřichází. Musíme se soustředit. Zkuste si vzít seznamy svých žáků, nemusí to být jenom třídní učitel, a zamyslet se, když se tak na ně podíváte, ať už na skladbu té třídy, nebo ty děti, které už znáte, co hezkého jste spolu zažili, co vás spojí ze společný prima zážitky, na co se můžete těšit. Jestli je to hele, tenhle ten Matěj, ten byl takový šikovný na matiku, schválně, co on zase objevil přes ty prázdniny. Je hele, tohle byla badatelka, ta Anička, tak jako schválně, kolik nových ptáků potkala. Vždycky mi to přináší. Je hele, a tahle ta vždycky pečovala o ty druhý a vždycky, když někdo neměl svačinu, tak se dělila, tak co pak se novýho naučila. A kde pak asi byly na dovolený? A já, co si můžeme vlastně povídat? To mi přijde hrozně důležitý, naladit se na to hezký. Protože to, co nám jako, kdy nám kdo šlápl na kuří oko, to si pamatujeme vždycky a ono se to vynoří. Samo, na to nepotřebujeme se zamýšlet. Ale na ty hezký věci, ty občas máme tendenci někam schovat, tak je schválně se vytáhněte ve vztahu k těm dětem, protože vám to pomůže v tom ty děti taky namotivovat a strhnout k tomu hezkýmu. Je to naše přirozenost, že ty nepříjemné věci se nás přitahují. Takhle to máme evolučně daný, protože v jeskyni prostě naší pozornost opravdu přivolával medvěd, který nás ohrožoval. A ne to, že venku je sluníčko a je to fajn. Takže v tomhle potřebujeme trošku přeprat náš mozek a vytvořit si nový zvyk a tak jako vědomně a trošku silou se přesvědčovat k tomu, že můžeme koukat na ty fajn věci, které tam jsou, a ono to časem půjde líp. Je to jako když člověk začíná běhat. Na začátku to taky nebývá radost. A když už budete mít tohleto ladění za sebou, a to moc podporujem, jako fakt první krok, protože, jak říkala Silva, je snadný na sebe zapomenout v pozici učitele, tak věřím tomu, že potom pro vás bude mnohem snazší vymyslet, co by mohlo být obsahem vaší první třídnické hodiny nebo první hodiny s třídou, novou třídou, třeba s kterou se budete seznamovat. Věřím, že skrz tohleto ladění vám totiž nějaký témata, který byste s dětma chtěli opovídávat, ptát se na ně, sdílet je, tak prostě vyvstanou sami. Ale pokud by žádný konkrétní témata nepřicházely i tak, tak pro vás máme pár tipů, jak můžete první třídnický hodiny strávit. Moc podporujem to, abyste si v začátku školního roku na to dali čas, protože v tuhle chvíli toho stejně moc neuženeme, co se týká vzdělávací části, a neurobiologie je v tomhle neúprosná. Dokud děti nebudou v pohodě a nebudou se cítit v bezpečí, tak do nich stejně žádný racionální a analytický informace nedostaneme a je to plýtvání naší energie. Tak ji šetřete a dopřejte si ten příjemný začátek. No a do čeho se můžete pouštět? Tak určitě se nabízí téma prázdnin. A aby to nebylo jenom tak, jaký jste měli prázdniny, co se dělo, tak můžete využít nějaké aktivity, které ty děti trošku rozproudí. Můžete používat třeba nějaké emotikony, nějaké hračky, které třeba se vztahují k různým emocím. My někdy používáme takové plišáky z filmu v hlavě, ale může to být cokoliv jiného, nebo to může být i míček a dá se s nima dělat taková aktivita, kdy vezmeme vždycky jednu emoci, třeba radost, ta bývá taková oblíbená, a můžeme si ji házet a říkat si, co mi v průběhu prázdnin udělalo radost. A každý může říct něco. Zajímavý to je po chvilce, když si vybereme nějakou jinou emoci, když si vybereme třeba zlost, co mě teda naštvalo v průběhu prázdnin, co mě rozezlilo. A to může být taky hodně úlevný, moc to říct nahlas a nemuset to dusit v sobě. A taky zažít to, že ve škole můžu mluvit i o tom, že jsem třeba z něčeho smutnej nebo naštvanej, nebo se mi něco nelíbí. Že tam nemusíme být pořád jenom s úsměvem a můžeme tohle sdílet jako třída. A mimochodem je tohleto moc dobrá půda, kterou si můžete připravovat pro ty chvíle, když se něco přihodí. Tohle jsou typy aktivit, které nám připravujou to, že to mezi sebou umíme, že zvládáme mluvit i o věcech, které nejsou příjemné a hezký, a že když se něco přihodí, tak už víme, že jsme to předtím zvládli a zvládneme to i teď. To je leckdy moc důležitý pocit, hlavně pro toho třídního učitele nebo pro toho pedagoga, který s tím s tou třídou bude procházet.
Další možnost, co můžete dělat, je určitě třeba vyrazit ven. To je něco, co je vždycky fajn, vždycky vítaný. Může vás to trošku vrátit do nálady nějakých školních výletů, pokud jste je kdo stihli na konci loňského školního roku. Bylo to tam někdy docela těžký se k tomu dostat. Vyrazit ven a zpřírodnit, postavit třeba svůj vlastní erb nebo postavit obrázek toho, co jsem dělal o prázdninách a co byl ten nejlepší zážitek, který jsem zažil, který byl fakt nejintenzivnější, a který chci sdílet s ostatníma. A myslím si, že fajn téma, který můžete přinášet, je taky zeptat se žáků na to, jaký byl pro ně ten loňský školní rok a co třeba by si z něj chtěli přenést do toho letošního. Protože asi nemá na začátku školního roku úplně moc dobrý význam se pouštět do nějakých jako vyloženě negativních a těžkých témat, protože potřebujeme přece jenom na začátku nastavit atmosféru bezpečí a důvěry a toho, jak to ve škole funguje, jaký máme řád a pravidla. Ale na druhou stranu by bylo neautentický se tvářit, že loni se nic nedělo a byl to úplně normální školní rok. Takže se k tomu můžeme takhle zlehka vrátit a zeptat se dětí, co by si rádi třeba z loňska přenesli do letošního roku. Některé věci třeba budou super a budou to fajn tipy, které můžete využít. Něco si umím představit, že nepůjde. Třeba to pozdní vstávání a domácí obědy a tak. Ale i tak může být fajn si říct, to by bylo dobrý, co? Tak škoda, to nám nevyjde. Ale bylo to vlastně taky fajn na tom loňském roce. Napadá mě ještě, když se třídnická hodina by vstáhla třeba na mateřskou školu, kde tam většinou přichází to těžké období adaptace, kde nám přichází často nové děti, které se musí vůbec jenom zadaptovat na tu důvěru k tomu zařízení. A že tam třeba využít právě těch emočních plišáků může být velmi dobrý. A to, co tam velmi funguje, je, že právě v období adaptace, když si můžou nosit třeba tu jednu svoji plišovou hračku a přes tu plišovou hračku si povídat, co o těch prázdninách bylo dobrý a co bych třeba chtěla zažít v té školce nebo škole. A s těma snídaněma úplně se mi asociovalo. Jedna paní učitelka takhle dělala to, že jednou týdně v pátek začínali výuku tím, že si dělali společnou snídaní. Že každý něco přinesl a tu první hodinu věnovali tomu, že tam společně jako jedli a mohli si povídat. A to jsou prostě přesně ty rituály, které nám naladí ty vztahovosti a to, že se nám i v tom pátku potom dá docela dobře učit. A je to investice, kterou ze začátku uděláme, věnujeme tomu čas, ale tohle se nám ohromně vrátí ve chvíli, kdy se něco přihodí, nebo kdy začne docházet energie, nebo když prostě úplně jednoduše přijde březen a prostě ty síly už takový nejsou. Jo, tak to jsou ty věci, kam my budeme moct sáhnout a kdy budeme mít nastaveno s tou třídou to, jak fungujeme. Přimlouvám se v tomhle, co si Silvi říkala, i za prvňáčky. Noví, nebo i ty, který teďka prvňáčky byly, protože nejde úplně u těch budoucích druháků očekávat, že budou fungovat jako standardní druháci. Budou to možná o něco víc ještě prvňáci v tom, jak se adaptují. A poslední věc, na kterou nezapomenout, že ty témata, o kterých jsme na začátku mluvili, která děti zažily, jako různé strachy, násilí, smrt, které byly vystaveni, že jsou to možná témata, která k našim životům patří a že je potřeba se jim věnovat v rámci prevence, ale určitě ne teď. Na to bude čas někdy mnohem později. Teď se věnujte jenom sami sobě a svým vztahům. A já vám moc přeju, aby to společně vám šlo a bylo vám prima. Pokud to vyvstane, pak se tomu věnujte, ale vy to nepřinášejte. Uvidíme, co přinesou děti a myslím, že teď je důležitý jet po těch jejich potřebách a na jejich vlně. Tak vám přejem, ať se vám to daří a ať ten začátek roku je takový, jaký si přejete a ať dodá všechnu tu energii, kterou jste loni vydali. Naschledanou.